Tohle je ta nejvtipnější Minecraft animace, kterou na YouTube můžete najít. Děkuji za video. Co jako dělají? Vstávejte, jste ve škole, nemůžete takhle spát. Ve škole musíte dělat věci do školy, jako je práce, jako jsou domácí úkoly a věci, co musíte splnit, než tam budete chillovat na lavici. Běžte psát domácí úkoly. Slime říká, že bych chtěl zmrzku. Jako já bych si taky dal zmrzku, kámo, ale ve škole se zmrzka prostě jíst nedá. Já nevím, v jaké škole prodávají zmrzlinu, ale v té, kam chodím já, zmrzlinu fakt neprodávají. Možná tak pití v automatu a tím to končí. Jako rád bych si dal zmrzku ve škole, ale bohužel. On má přijít noob? On má do té školy přijít noob, to bude jako chodit noob, to bych fakt nechtěl mít jako spolužáka nooba. Co jako budou dělat s noobem spolužákem, co se s ním budou učit? S ním se jako budou učit, jak já ne. Nevím, co jako ten noob spolužák může naučit. On bude úplně všechno zkazit a bude mít 5, jak ho znám, protože noob je úplně největší neschopný noob. Jo, noob podle mě nebude vůbec nic umět, on už jde, koukněte na něj, on už jde, koukněte, mu teče slina. On je úplně divné, jako je to úplně prostě nejhloupější člověk ze všech a už přichází. Jak má ty oči divný, noobе, už běž do té školy, prosím tě, běž do té školy. Jak se tam kouká, on se asi kouká, nice, co je nice, otevři dveře. O můj bože. On je úplně neschopný, on ani neumí otevřít dveře, dveře se otevírají tak, že chytnete tu kliku, zmáčknete ji dolů, otevřete dveře a vejdete tam a než do toho praštíte pěstí, ono vás to bouchne do hlavy, on je úplně mimo. Úplně mimo. Co budou dělat? Otevřeli dveře, kam jako jdou, on už vstal, ok, jde někam dovnitř. Co má v plánu? Co mají v plánu? O čem se baví? Že jsou připravení? OK, vezme nějakou tyčku. 2 + 2, to vím, to je 4, já to vím. Pane učiteli, vyvolejte mě, pane učiteli Herobrine. Já vím, že to jsou 4. To bych věděl i já a to by matika nejde. On to bez tak nebude vědět. Že to jsou 4, on bez tak řekne, že to tak 7, nebo tak něco, nebo 44 možná. Jak tohle může nevědět? Každý ví, že jsou to 4, každý to ví, úplně každý. Jako všichni, co vidí tohle video, ví, že jsou 2 + 2 4. Kdo to je? To je Mr. Bean, to bude jako poradí Mr. Bean, od kdy Mr. Bean chodí do školy v Minecraftu, to nevím. On tam dal 22. On je úplně hloupej. Jde poznat, že je to prostě noob. Jak může dát tohleto číslo? Jak ho může napadnout, že je to 22 prostě? Jak někoho může napadnout, že 2 + 2 je 22? Jako já chápu, jak ho to napadlo, že máte 2 a 2 vedle sebe. Ale má to být 4. Co tam napsal on za číslo? Co tam napsal on? A napsal 4, nebo co tam napsal? Co tam napsal, že má A+? Co tam napsal za číslo, že je takovej boss? Já nevím, co tam napsal. Fakt nevím, co tam napsal. On to napsal dobře. To i já bych dokázal vypočítat, že 2 + 2 je 4 a dostal bych 1 s hvězdičkou. Jo, to bych i já věděl. Bohužel, já jsem takhle příklad nikdy nedostal a mám tam třeba kolik je 5x5, to už mi dělá problémy. Co tady máme dál? Kdo jde dál? Vitr? OK. Kámo, ty víš, kolik to je, ne? Už je dobře vypočítaný. Proč ho kontrole, když tam už výsledek je? Ne, neříkejte mi, že to změní, On tam -1 je 3. OK. On to hodně dobře rozšířil. On to fakt dobře jako rozšířil ten příklad, že tohle je jako taková těžká matika, že máte jeden výsledek, dáte tam minus, je to rozšířený výsledek, což je fakt dobrý, jako fakt dobrá práce. Tak 1 s hvězdičkou. On proč zadaboval ten hlupák? Já se divím, že noob neví, kolik je 2 + 2 a ví.